Egypt. Jedna z největších civilizací starého světa. Za 200 století pátrání a vykopávek byla odhalena neuvěřitelná tajemství a úžasné objevy. S použitím nejmodernější techniky a informací z posledních výzkumů teď tyto nálezy znovu prozkoumáme. Největší světoví odborníci se poprvé v historii spojili a vytvořili jedinečný seznam 10 vrcholných objevů starého Egypta. Česká televize uvádí 10 vrcholných egyptologických objevů, druhý díl. Těchto 10 vrcholných objevů společně poskytuje ucelený pohled na život ve starém Egyptě. Pochopit život ve starém Egyptě je však nemožné, dokud nepoznáte, co si Egypťané mysleli o životě po smrti. 6. objev, hrobka faraona Setiho I., nabízí neuvěřitelný pohled. Je to vlastně takový stopařův průvodce, neboli základní průvodce do posmrtného života. Vědecké zkoumání tu odhalilo tajný kód, který proměnil prostou jámu v zemi v přístroj pro znovuzrození. Hrobka faraona Setiho I. V údolí králů je 63 hrobek. Jednou z největších je hrobka faraona Setiho I. Poskytuje množství cenných informací o vztahu starých Egypťanů k posmrtnému životu. Hrobka Setiho I. je jednou z nejúžasnějších hrobek, jaké v údolí králů jsou. Setiho hrobka v údolí králů leží na západním břehu Nilu. V pozdním létě roku 1817 sem dorazil italský průzkumník jménem Giovanni Belzoni. Živil se jako cirkusový silák, ale svou druhou kariéru zasvětil právě egyptologii. Pozorně zkoumal geologické podloží v údolí králů a díky tomu objevil během 2 týdnů 8 hrobek. 3. týden své objevy více než zdvojnásobil. Nicméně teprve ráno 16. října 1817 učinil Belzoni objev, který potvrdil jeho reputaci. Když Belzoni našel v roce 1817 tuto hrobku, bylo to jako zázrak. Oči mu jen zářily. Našel úzkou chodbu. Domníval se, že je nedotčena. Setiho hrobka je veřejnosti uzavřená, a to z důvodu ochrany maleb na stěnách před vlhkostí. Doktor Havas je však jako hlava egyptské nejvyšší rady pro historické památky jedinou osobou na světě, která může nařídit hrobku otevřít. Vezmu vás sem z jednoho důvodu, abych ukázal veřejnosti, jak úžasná tato hrobka je. Vchod je hluboko ve skále. Hrobka je vytesaná ve skále více než 91 metrů hluboko. Vidíme tu jednu z nejkrásnějších ukázek egyptského umění celého starého Egypta. Naprosto vám to vezme dech. Nejenom krása formy, ale také neuvěřitelná živost barev, jaké používali. Jedna z překrásných scén ukazuje vztah mezi Setim I. a bohyní Nut. Pozoruhodné na všech těch výjevech je, jak můžete vidět, že ona ho drží za rameno. Ukazuje mu tak svou podporu a požehnání při přechodu do posmrtného života. Archeologové zkoumají malby na stěnách, aby lépe pochopili, co si Egypťané mysleli, že se s jejich faraony po smrti stane. Tohle je jedna z mála hrobek v údolí králů, která nám říká, jak se z krále stane Bůh. Zatím vším je víra Egypťanů, že ve dne Bůh slunce Re jezdí po nebi a přináší tak na zemi život. V noci ale odchází do podsvětí, kde bojuje s démony ohrožujícími Egypt. Pro staré Egypťany byl tento cyklus naprosto zásadní.
Věřili, že pokud by byl přerušen, slunce by nevyšlo, Nil by přestal téct a svět by zanikl. Úkolem Setiho po jeho smrti bylo spojit se s Bohem v jeho boji. Král splyne se solárním cyklem během několika hodin, kdy slunce prochází pod světím. Bylo nesmírně důležité, aby se stal součástí tohoto cyklu. To bylo jeho poslání v tomto jiném světě. Seti si musel zajistit, že se po smrti znovu zrodí, aby mohl naplnit svůj osud. Umělecké dílo, které nechal vytvořit do své hrobky, mělo fungovat jako kouzelná formule, která měla usnadnit jeho znovuzrození. Kouzelné formule jsou jako návod k použití nebo počítačový software. Fungují, mají dosáhnout určitého cíle. Bylo to umění. Bylo to logické, funkční. Jako řádky kódu naprogramovaného do počítače. Samotné výjevy a slova napsaná na stěnách hrobky by se opravdu daly přirovnat k počítačovému kódu nebo návodu k použití. Tato umělecká díla ukazují, jaký měli Egypťané vztah k mysticismu a k magii. Pro ně to byla skutečnost. Pokud věříte na kouzla, pak je pro vás kouzelná hůlka něco podobného. Je to nástroj, funguje, slouží určitému účelu. Teď jsme na druhém konci hrobky. Obrazy na zdi představují ráj. V ráji vládne bůh Usír. Tento výjev jasně ukazuje, jak se Seti setkává s Bohem a spojuje se s ním. Jak ale může být Seti s Bohem v ráji a ve stejnou chvíli v podsvětí bojovat s démony? Pro Egypťany nepředstavovalo toto rozdvojení žádný problém. Staří Egypťané měli o posmrtném životě velmi jasné představy. Věřili na paralelní světy. Egyptská náboženská filozofie umožňovala bohům a faraonům být ve stejnou chvíli na více místech. Musíme pochopit ten racionální úhel pohledu, logiku věci. Je to vlastně západní pojetí vycházející ze starého Řecka. Staří Egypťané v tom neviděli rozpor, spíš to považovali za dvě strany téže mince. Staří Egypťané vnímali okolní svět v porovnání s naším dnešním pohledem velice odlišně. Věřili mnoha věcem, které se nám mohou zdát podivné. Jako například, že se z faraonů stanou bozy a že duše mohou být na dvou místech současně. A také tomu, že předměty a obrazy měly skutečnou kouzelnou moc. Klaněli se svým bohům v největších chrámech na světě. Sedmý objev ukáže, že starý Egypt byl vybudován v podstatně větším měřítku, než jsme si dříve mysleli. Mnohé z jeho pozoruhodných staveb přitom mohou být stále ještě pohřbené pod zemí. Deset vrcholných egyptologických objevů odhaluje tajemství světa, který vzkvétal před 5000 lety. Podle některých odhadů ale 70% památek stále ještě leží pod zemí. Egypt je v porovnání s ostatními civilizacemi výjimečný. Jeho chrámy a hrobky jsou pohřbené pod zemí. Památky jako chrám v Achmímu. Ztracený chrám v Achmímu. Některé teorie tvrdí, že staří Egypťané vytvořili mnohem více staveb, než se původně myslelo. Ztracený chrám v Achmímu tuto teorii potvrzuje. Egypt je známý svými pyramidami v Gíze na severu země. Návštěvníci také proudí do obrovských chrámových komplexů na jihu v Luxoru. Nové důkazy ale naznačují, že Egypťané stavěli v kolosálním měřítku po celé zemi. Střední Egypt je málo známým územím pro turisty, ale i pro mnohé profesionální egyptology. Tohle by v budoucnosti mohla být další hlavní turistická destinace. Mohl by v tomto málo probádaném území ležet největší chrám, jaký byl kdy objeven?
Achmím leží ve středním Egyptě, asi 322 kilometrů jižně od Káhiry. Tady se nacházejí pozůstatky po obrovském chrámu, jsou však pohřbeny pod moderním městem. Pro archeologii je velice těžké pracovat v obydlených částech, ale pokud bylo určité místo kdysi vhodné k životu, pak je tomu stejně i dnes a žijí tam lidé. Problém Achmímu spočívá v tom, že je to živoucí město, které se budovalo celé tisíciletí. Takže starodávné srdce Achmímu bylo pohlceno urbanistickým vývojem. Rozvoj moderního města může být ale i výhodou. Při vykopávání základů je možné odhalit minulost. Rozvoj je dvojsečná zbraň. Když se na místě, jako je Achmím, rozhodli v roce 1980 postavit novou poštu, začali kopat a narazili na ohromující sochu. V roce 1981 pracovali dělníci na základech pro nové budovy a přitom odkryli obrovskou sochu. Byla to socha Ramese Velikého, jednoho z nejmocnějších egyptských faraonů. Socha je vyšší než 55 metrů. Je obrovská. Necelých 55 metrů odsud byla objevená jiná obrovská socha. Stojíme u nohy nádherné sochy ženy. Největší a nejzachovalejší, jakou kdy v Egyptě vytvořili. Je to socha jedné Ramesovy manželky, Meritamon. Mnozí věří, že ona byla královnou, která našla Mojžíše v rákosí a vychovala ho jako svého syna. Měřítko obou soch je ukazatelem toho, jak velký chrám mohl být. Pokud z chrámu zbylo ještě něco, leží to pod dnešním moderním městem. Archeologové musejí objevit bez kopání, co leží pod zemí. Egyptologie je náročná věda. Nejde jenom o vykopávky. Patří sem i poměrně značný rozsah různých analýz. První stopou jsou zápisky cestovatelů z doby před několika tisíci lety. Ty hovoří o obrovském místě Achmím. V 9. století přijížděli do Egypta arabští cestovatelé. Popisovali, že přišli navštívit chrámy při rozbřesku slunce a odjížděli po jeho západu. Slunce mělo čas vyjít a zase zapadnout, než jsem skončil s prohlížením zříceněn. Dalším vodítkem ohledně velikosti budovy byla skutečnost, že chrámy byly stavěny podle ustáleného plánu. Chrámy ve starém Egyptě představují sídlo bohů. Je to místo, kde se nebeské království setkává s královstvím lidským. Je to vlastně myšlenka uspořádání kosmu převedená do architektury. Staroegyptské chrámy jsou stavěné podle ustáleného plánu. Kostely, mešity i chrámy jsou dodnes stavěny podle předepsaných standardních plánů. A stejně tomu bylo u egyptských chrámů. Když tedy archeologové prozkoumají chrám, mohou tuto znalost použít při určení velikosti Achmímu. Chrám boha Amon-Rea, vzdálený stovky kilometrů směrem na jih v Luxoru. Díky analýzám uspořádání luxorského chrámu mohou archeologové stanovit, kde jsou podle nich zbytky Achmímu. Mansur Borajik je odborníkem na typy chrámů. Myslím si, že chrám v Achmímu byl větší než tenhle. Uspořádání ale bylo stejné, jak ho známe z chrámu v Luxoru. Klasické uspořádání chrámu vždycky začínalo širokou dlážděnou cestou. Ta vedla k obrovské bráně, která měla po stranách dvě sochy. V Achmímu tady zřejmě stála socha Ramese Velikého. Následuje vnitřní dvůr. Tady nejspíš byla umístěna socha královny Meritamon. Následují další nádvoří, sahající 244 metry do vnitřního kněžiště chrámu. Rozvržení chrámu v Luxoru lze použít i na chrám v Achmímu. Na počítači mám obrázek místa. Porovnáním umístění achmímských soch s chrámem v Luxoru dokáže doktor Wegner odhadnout skutečnou velikost chrámu v Achmímu.
Představu o měřítku chrámu si můžete udělat při pohledu na fotbalové hřiště, které je vidět na mapě. Leží na pravé straně. Je vidět, že pravděpodobný rozsah chrámu tohoto nového království odpovídá přibližně 4 až 5 fotbalovým hřištím. Máte před sebou poměrně dost veliký chrámový komplex. Díky těmto analýzám dokáží archeologové i bez vykopávek potvrdit, že chrám v Achmímu byl takto obrovský. Tady by mohl být začátek chrámu. Kněžiště bude pravděpodobně někde pod těmi domy. Abychom mohli s určitostí stanovit velikost chrámu, bude se muset provést ještě další průzkum. Nakonec budeme umět odkrýt celý chrám. Ukázal se nám tak nový obraz starého Egypta. Byla to větší a vyspělejší společnost, než jsme se dříve domnívali. Nepřetržitý sled budov po celé délce Nilu. Tedy ne jenom dnes slavná místa na severu a na jihu, ale také přímo uprostřed Egypta. Důkaz o civilizaci na daleko vyšší úrovni. Nejmocnějším vládcem této velmoci byl Ramese Veliký. Nálezy na stěnách jednoho z nejpůsobivějších chrámů v Egyptě ukazují dilema, které téměř zničilo jeho roli faraona. Tento příběh se vám odhalí v 8. objevu. Chrám v Abu Simbel. Ať už hrobky či chrámy, tajemství starého Egypta přitahují pozornost již po staletí. Jedním z nejtypičtějších chrámů a také jedním z největších je chrám v Abu Simbel. V průčelí stojí 4 sochy Ramese Velikého. Je to stělesnění Ramesova ega, nebo chcete-li Ramesova božství. Ohromujícím projevem všeho, čeho dosáhli, je rozhodně Abu Simbel. Chrám Abu Simbel. Chrám v Abu Simbel je klíčem k vyřešení dilematu, kterému čelil každý faraon, jak vládnout jako člověk a jako bůh. Umělecká díla na stěnách vyprávějí příběh o tom, jak blízko byl velký faraon Ramese II. Tomu, aby ve svém poslání selhal. Abu Simbel se nachází na jihu Egypta nedaleko hranice s dnešním Súdánem. Ve skále jsou vytesané 4 obrovské sochy. Každý centimetr zdí chrámu je pokrytý malbami oslavujícími triumfy faraona. V roce 1871, kdy na toto místo dorazil dobrodruh a čerstvý egyptolog Giovanni Belzoni, byl chrám zakrytý pískem. Belzoni se pustil do práce. Chtěl odstranit 1000 tun písku, ale jakmile odebral kyblík písku, z dun se dolů sesypal další písek. Už to téměř chtěl vzdát, když objevil jednoduché řešení. Když písek navlhčí, bude držet na místě. Jeho plán měl úspěch. Po 4letém boji konečně objevil vchod do chrámu a stal se prvním člověkem, který po několika staletích vkročil dovnitř. Chrám v Abu Simbel byl pomníkem největšímu egyptskému staviteli, válečníkovi a faraonovi Ramesovi II. Ramese II. Byl jedním z nejslavnějších egyptských králů v egyptské historii. Vládl více než 67 let a proměnil egyptskou zemi v otevřené muzeum svých velkých činů. Podrobné zkoumání nástěnných maleb a reliefů a také soch ukazuje dvojí roli egyptských faraonů. První funkcí je být ochráncem národa. Vynikající válečník, jedinečný hrdina, který ubránil Egypt před všemi nepřáteli. Druhá role se týká víry. Role faraona v oblasti víry nezahrnuje jenom jeho postavení hlavního kněze či prostředníka mezi lidmi a bohy. Král stojí jednou nohou v božském světě a druhou ve světě lidí. Faraonova autorita a moc závisely na tom, jak se mu dařilo plnit tyto dvě role. Ramese byl ale tak úspěšný, co by král válečník, že mu došli nepřátelé, což oslabovalo jeho vládnoucí pozici. Chrámové reliéfy popisují toto dilema.
Celý příběh začíná jednou bitvou. Bitvou u Kadeše. Ramese II. Vybojoval tuto důležitou bitvu. Byla to bitva u Kadeše s Chetity. To všechno můžeme vidět v chrámu. Na počátku Ramesovy vlády byl Egypt ve válce se svým mocným sousedem Chetity. Chetité vládli říši rozprostírající se od severního Turecka k Sýrii. Mezi jejich říší a Egyptem leželo město Kadeš. Reliéfy na stěnách chrámu v Abu Simbel jsou vlastně nejstarším uceleným záznamem vojenské operace v historii. Doktor Mohamed El-Biali zkoumá surovost bitvy. Tady je zobrazeno, jak Egypťané bijí a trestají Chetity. Zacházejí s nimi skutečně tvrdě. Byl to střet dvou velkých mocností. U Kadeše skutečně došlo ke střetu dvou velkých říší. Ramese se utkal tváří v tvář s celou chetickou armádou i se všemi jejich spojenci. Je to poměrně ojedinělý úkaz, aby se dvě tak obrovské armády střetly na bitevním poli. Reliéfy v Abu Simbel ukazují krutou bitvu, ve které se používaly tehdy nejvyspělejší dostupné zbraně. Poprvé použili vozy a koně. Proto mohli udržet říši. Egyptské vozy byly velice dobře ovladatelné. Dokázali se téměř na místě obrátit. Fungovaly jako takové řízené střely. Byly to F-16 své doby. Vozy umožňovaly vyrazit rychlostí 48 km za hodinu, vypálit co největší množství šípů a stáhnout se zpět. Vlastně prováděli takové ostřelování. Přiblížili se, vystřelili šípy a pak se vůz otočil, zrychlil, aby se dostal zpět mimo dosah a pak mohl podniknout další nájezd. Ramese udržel Chetity pod kontrolou a úspěšně ubránil svou zem. V 21. roce jeho vlády uzavřel s chetickou říší mír. Nebyly už bitvy a tak Ramese nemohl plnit svou roli faraona válečníka. Co uděláte, když vám dojdou nepřátelé? Ramese měl politický problém. Abu Simbel ukazuje Ramesovo řešení. Šel do druhého extrému a soustředil se na svou roli v oblasti víry. Jelikož už nemůže dokázat, jaký je válečník, protože už nemá s kým bojovat, může říct, jsem žijící Bůh. Ramese se prohlásil za Boha. V tomto okamžiku stojí Ramese oběma nohama v božském světě a stává se žijícím bohem. Na plný úvazek. Egypťanům vládne skutečný bůh. Abu Simbel nebyl jenom chrámem určeným bohům, ale také chrámem samotného Ramese coby božstva. Ramese II. Postavil tento chrám pro sebe, jako boha, aby oslavil sám sebe. Tady jsme v kněžišti, nejsvětějším místě chrámu. Tady se Ramese II. Odvážil umístit sám sebe mezi bohy. Jeho sochu tu najdete společně s ostatními sochami tří největších egyptských bohů. On je jedním z nich. Je jim roven. To byl mistrovský politický kousek. Pro chatrného starce bylo prohlášení se za boha dokonalým krycím manévrem. Nevíme nic o jeho mentálních schopnostech. Viděl ještě vůbec? Nebyl slepý? To zkrátka nevíme. Chrám v Abu Simbel ukazuje dvě nejdůležitější role faraona. Bránit Egypt a spojit se s bohy. Ukazuje, jak Ramese vyřešil problém, že byl příliš úspěšný jako válečník tím, že se stal žijícím bohem. Předposlední objev pokračuje ve vyprávění příběhu velkých faraonů v letech následujících po jejich smrti. Nechybí v něm organizovaný zločin, loupeže, vraždy a státem trestaný terorismus. Odhaluje také tajemství chybějících královských mumií. 10 největších egyptologických objevů nám umožnilo spatřit říši, která existovala více než 3000 let.
Většina toho, co o starém Egyptě víme, pochází z nálezů z faraonských hrobek. Mnohokrát však byly objevené prázdné hrobky. Mumie faraonů v nich chyběly. Jedním z nejdůležitějších objevů v archeologii Egypta bylo nalezení královské skrýše. Egyptologové se museli vypořádat s otázkou, kdo je kdo. Tajemství zmizelých mumií. Objev skrýše zmizelých mumií nám nabídl pohled do politických poměrů Egypta na vrcholu sil. Je to příběh o organizovaném zločinu a státem potíraném terorismu, který téměř zničil svůj národ. Důkazy se nacházejí na západním břehu Nilu. V údolí králů se nachází 63 hrobek těch největších egyptských faraonů. Téměř všechny hrobky ale byly po otevření prázdné. Necelých 5 kilometrů od údolí králů se nachází další údolí. Nebyly v něm žádné hrobky a všichni se domnívali, že neskrývá žádné tajemství. A pak v roce 1890 tudy procházel pastevec. V trhlině v polovině jednoho útesu nalezl vchod do jeskyně. A když vstoupil do té jámy, uviděl chodbu tak asi 61 metrů dlouhou, vytesanou ve skále. Uvnitř byly ostatky více než 50 pohřbených těl. Mezi nimi i mumie největších faraonů. Proč byly mumie právě tady? Připomeňme si politickou a společenskou situaci v Egyptě před 3000 lety. Velké sucho a boje mezi znepřátelenými politickými frakcemi přivedly zemi na pokraj anarchie. Všechny tehdejší problémy, ekologické, politické, cizí nájezdy, vedly ke kolapsu celého systému. Vyspělý společenský systém se setkal zároveň s mnoha hrozbami. Problémy se řeší postupně, když ale přijdou všechny naráz, systém to neunese a prostě se zhroutí. Lidé čelili hladu a chudobě. Potřeba zlata je přivedla až na jediné místo, o kterém věděli, že tu zlato najdou. Do hrobek faraonů. Lidé sem chodili v noci, hledali mumie, vnikali do hrobek a vykrádali je. K takovým svatokrádežným činům docházelo z čirého zoufalství. Jakmile překročíte hranici mezi řádem a chaosem, ani víra v bohy, strach ze svatokrádeže nebo strach před věčným zatracením vám nezabrání vykrádat hrobky a ničit chrámy. Nešlo ale o činy jednotlivých zločinců. Určitě se jednalo o organizovaný zločin. Byly to dobře organizované skupiny mužů. Dokonce měli uvnitř skupiny i určitou hierarchii. Vykrádání hrobek je svým způsobem výnosné řemeslo, skutečně. Je to jeden z prvních příkladů organizovaného zločinu v historii. Do vykrádání hrobek byl zapojený v podstatě každý, včetně vysoce postavených úředníků. Pokud se sami neúčastnili vykrádání hrobek, tak přivírali oči a dostávali podíl. V chrámu v Luxoru ale byli kněží, kteří se považovali za strážce egyptského náboženství, chrámů a hrobek faraonů. A ti se rozhodli mumie ochránit a ukrýt. Chtěli chránit krále. Vzali všechny mumie a pohřbili je zde. Daleko ode všech. Nikomu to tajemství neprozradili. Skutečnost, že kněží mumie přenesli, umožnila vědcům studovat ostatky nejmocnějších vládců staré říše. Když zavřete oči a vrátíte se o tisíce let zpět, můžete si představit tohoto krále. Mumie byly poté, co je badatelé našli, převezeny do egyptského muzea v Káhiře, kde jsou uloženy ve sterilním prostředí. Když sem teď vstoupíte, uvidíte mrtvá těla, díváte se na ně. Vystraší vás nebo rozesmějí? Pláčete nebo se usmíváte?
Když se ale zamyslíte, je to poprvé, kdy na nás všechny tyto mumie promluví. Nejpozoruhodnější je ale to, co tu chybí. Faraonové byli pohřbeni s poklady nesmírné ceny. Žádná mumie ale u sebe neměla nic cenného. Když se podíváte na tyto rozebrané rakve, zjistíte, že zlato, drahé kameny a všechna ta nádhera z nich byla systematicky odstraněna. Jakoby se nabízel důkaz o konspirační teorii na vysoké úrovni. Když někdo uprostřed noci vykrádá hrobku a bojí se, že ho mohou zabít nebo že ho potrestá Bůh, bude pospíchat. Bude vyděšený k smrti, popadne, co uvidí a rychle uteče. Tato těla ale byla okradena metodicky. Což naznačuje, že to provedli samotní kněží. Titíž lidé, kteří mumie zachránili, nejspíš odstranili zlato a šperky, které jim ještě zůstaly. Přesto tito kněží zanechali vědcům neocenitelný zdroj informací. Bylo to svým způsobem dvousečné. Lze říct, že tím, že mumie ukryli na tajném místě a tak je zachránili, učinili něco dobrého. Zároveň je ale okradli. Podrobné analýzy odhalují skutečný život faraonů. Tento objev nám ale také umožnil náhled do společnosti ve starém Egyptě. Do společnosti na pokraji anarchie. Jakmile se dostala do úpadku, ostatní říše rychle této výhody využily. Egypt tak čekali stovky let cizích nájezdů. Egyptská kultura však zničena nebyla. Měla takovou sílu, že nájezdníci nakonec přijali egyptské zvyky a víru za své. Tuto skutečnost dokonale dokládá poslední objev. Důkazy leží na pouštním písku i pod ním. Kdybyste tu kopali, najdete mumie pokryté zlatem. Stovky dokonale zachovaných, nedotčených mumií pokrytých zlatem. Celá staletí přitahovala stará egyptská civilizace představivost vědců, archeologů i dobrodruhů. Pod vedením doktora Zahi Havase vybral tým vědců 10 největších objevů, které nám vyprávějí o této pozoruhodné civilizaci. Dokonce i na svém konci dokázala egyptská kultura vytvořit něco, co vyvolává úžas i po tolika tisících letech. Pole plné nedotčených mumií. Stačí se tu rozhlédnout, doprava, doleva, kamkoliv. Začít kopat a najdete mumie. Údolí zlatých mumií. Během své historie byl Egypt napaden mnohými říšemi. Z našich poznatků je jasné, že egyptská kultura měla takovou sílu, že dokázala vzdorovat. Egyptská kultura, egyptská společnost, egyptské náboženství si podmanili dobyvatele. Oáza Bahrija v západní poušti. První náznaky toho, že se jedná o neobvyklé místo, ležely přímo na písku. Kostry patřily pohřbeným tělům. Vyhrabala je divoká zvířata. Doklad o tom, jaká tajemství mohou ležet pod pískem. Neobjevil je žádný dobrodruh ani archeolog. Jejich objevitel vlastně ani neuměl mluvit. K tomuto objevu došlo náhodou. V roce 1994 se v poušti ztratil osel. Majitel ho našel, jak stojí na místě a civí do díry uprostřed pouště. Podíval se dovnitř. Viděl mumie. Pak jsem přišel já a začali jsme s vykopávkami. Bylo to jako sen.
Objev tolika nepoškozených mumií je pro moderní vědu neocenitelným přínosem. Na počátku archeologických výzkumů v Egyptě objevili tehdejší první egyptologové velké množství hřbitovů. Vykopali těla, kosti, mumie vyhazovali. Byly rozeseti všude. První badatelé při svém pátrání po pokladech mumie často vyhazovali. Jejich osud šokoval mnohé moderní archeology. Dokonce je používali jako topivo při přípravě večeře. Mumie nalezené v oáze Bahria jsou vzácným zdrojem informací. Máme tu celou populaci lidí, generaci za generací, na jednom místě. Před 2000 lety napadli Egypt Římané, kteří se tu usadili. Mumie pohřbené v tomto údolí patří právě těmto Římanům. Jsou z doby asi kolem roku 300 před Kristem. Chtěli dobít Egypt, protože to byla jedna z nejbohatších zemí u středozemního moře. Nachází se tu zlato, je tu obilí. Mají tu zdroje všeho. Je to takový šperk na císařské koruně. Zdejší osídlení se v průběhu času zničilo. Studie těchto mumií ale dokazuje, že egyptskou kulturu nemohlo zničit nic. Egypťané měli tak silně vyvinutý cit pro kulturu, tak dlouhou historii, že oni měnili ty, kteří je napadli, a ne naopak. Tohle jsou mumie Římanů. Egyptská kultura však určila, jak byli pohřbeni. Mumifikace se začaly provádět 3000 let před Kristem. Pokračovaly po celou dlouhou egyptskou historii až do římského období. Než přišli do Egypta, balili Římané svoje mrtvé do lněných tkanin. Na začátku měli mumie většinou obličeje úplně zakryté lněnou látkou. Egypťané ale přišli s rakvemi a posmrtnými maskami. Tady vidíte masku i s obličejem. Všechny ostatní mumie mají masku. Masky dokládají přechod od římského způsobu pohřbívání k egyptskému. Je tu jasně vidět spojení kultur. To kulturní mísení se odehrává přímo před našima očima, z generace na generaci. Mumie ale skrývají ještě jedno tajemství. Část jich proto byla vyzvednuta a převezena na místo, kde je očistili a upravili. Na tomto místě se ukázalo, že masky nabízejí ještě hlubší pohled do egyptské kultury. Mumie jsou totiž pokryty zlatem. Staří Egypťané milovali zlato. V tehdejším světě to byla jedna z nejcennějších věcí. Pro Egypťany ale byla ještě důležitější víra, že těla bohů jsou ze zlata. Opět se nám nabízí hlubší pohled na to, čemu staří Egypťané věřili, pokud šlo o reinkarnaci a posmrtný život. Když zemřete, změníte se ze smrtelníka v božskou bytost. Proto na sobě mají zlato. Někdy přímo na obličeji, jindy na rakvi nebo na sarkofágu. Dokazuje to, že jste přestoupili ze stavu mrtvých mezi božstva. Mumie jsou dokladem, že Římané přejali egyptský zvyk používání zlata z náboženských důvodů. Stvárnění tváří přitom odkazuje na římský původ nových obyvatel. Zlaté mumie dokládají propojení egyptských a římských zvyků a vznik nové egyptské civilizace. Část ocení Římané, část zase Egypťané. Mumie z údolí jsou dokladem toho, že Egypt byl vždy nesmírně silná a rovněž přizpůsobivá říše. Díky tomu mohly přežít víra i tradice, které byly Egyptu vlastní. Vědomí vlastní identity jim dalo sílu přemoci každou jinou říši a naopak přijmout to, co přišlo potom. Už jsme vám ukázali všechny velké egyptologické objevy. Teď je můžeme shrnout. Dokončíme obraz světa starého Egypta. Světa, který si udržel svou moc a přitažlivost až do současnosti. Objevy ve starém Egyptě představují celá staletí dobrodružství a zkoumání. Ať už je odhalili první dobrodruzi nebo vynikající současní vědci, každý objev vnesl nové světlo na tuto civilizaci.
Staří Egypťané byli zkrátka ti nejúžasnější a nejzábavnější lidé, kteří v té době žili. Egyptologie ale není jenom předmětem obdivu akademiků a vědců. Její odraz najdeme i v dnešním moderním světě. Odkaz starých Egypťanů je stále živý, i 2000 let po zániku této civilizace. Jsou tu kořeny mnoha a mnoha kulturních tradic, které my považujeme za vlastní, dokonce i v americkém a evropském kontextu. Jedním z nejdůležitějších odkazů dnešnímu světu je medicína. Nejstarší záznamy o prvním profesionálním lékaři v historii hovoří o muži jménem Imhotep, který pracoval v Egyptě před 5000 lety. Chirurgické schopnosti byly na vysoké úrovni. Neměli jen zachránit lidem jejich pozemský život, ale i připravit je na ten posmrtný. Při zkoumání mumifikovaných těl faraonů vyšlo najevo, jak velké znalosti měli Egypťané o lidském těle. Úspěšná mumifikace byla velice složitá procedura, která předpokládala opatrné odebrání hlavních orgánů bez porušení těla. Vyžadovala rozsáhlé anatomické znalosti. V některých případech přecházely tyto znalosti po celá staletí beze změny dál až do dnešních lékařských učebnic. Medicína není jediným oborem, za který vděčíme starým Egypťanům. Dnešní inženýři a stavitelé spoléhají na znalosti, které přišly z údolí kolem Nilu z doby před 4500 lety. Velká pyramida v Gíze byla postavená neuvěřitelně přesně, a sice při šířce 229 metrů s přesností 5 cm. Řecký genius Pythagoras je známý jako otec čísel. Pracoval v Egyptě. Tady vymyslel matematické vzorce, které jsou základem pro moderní strojírenství a stavitelství. Čím více dnešní vědci zkoumají starý Egypt, tím více si uvědomují, za co všechno Egypťanům vděčíme. Pouť za novými objevy pokračuje i dnes. Je na lidech, aby se pokusili o nové objevy. Pokud ještě bude co objevovat. Je to ale nesmírně vzrušující proces. Nový směr pátrání leží v údolí králů. Tady se našla většina zásadních objevů starého Egypta od hrobky faraona Setiho I. až po Tutanchamonův poklad. Možná ale skrývá ještě další tajemství. Tuto teorii potvrdilo v roce 2006 i objevení nové hrobky nazvané KV63. Mnozí vědci jsou přesvědčeni, že v údolí jsou ještě další hrobky. Myslím, že ne všechna pohřební místa jsou už známá, takže možnost tu samozřejmě stále je. Z písemných pramenů vyplývá, že faraonů bylo mnohem více než nalezených hrobek. To je na tomto vzrušující, že stále ještě můžete na něco narazit. Nové vědecké analýzy naznačují cesty, kde hledat další hrobky. Staří Egypťané vyhledávali přirozené praskliny v kameni, aby si usnadnili hloubení hrobek. Je potřeba najít zónu, kde se tyto praskliny koncentrují. Stavitelé hrobek ji mohli s trochou štěstí objevit a v tom případě i využít. Jeden archeologický tým sleduje tyto praskliny v údolí králů. Tohle je ta zmiňovaná zóna. Všimněte si, jak vás ty praskliny doslova uhodí do očí. Pokud staří stavitelé před tisíci lety kopali hrobky podél těchto prasklin, pak je toto pravé místo, kde dnes hrobky hledat. Z toho vyplývá, že pokud budeme chtít hledat nové hrobky, pak by bylo dobré vzít tuto skutečnost v úvahu. Jenom čas ukáže, zda tato myšlenka povede k odhalení další tak úžasné hrobky, jako byla hrobka Tutanchamonova. V
Všichni archeologové se však shodnou v jednom. Ještě nás čekají nové objevy. Budoucí generace se staví jiný žebříček 10 největších objevů a jejich důležitosti. Vědecké metody v archeologii se stále vyvíjí. Vědci jdou i nadále ve stopách průkopníků, jakými byli Carter a Belzoni. A stále přicházejí s novými objevy. Nikdy nevíte, jaké tajemství může egyptský písek skrývat. Tato tajemství nám odhalují nejenom záhady pozoruhodné říše, ale také silný odkaz, který zanechala tato prastará civilizace modernímu světu. Dnes můžeme žasnout nad nám známými velkými objevy. Budoucí objevy nám jistě přinesou ještě hlubší poznání jedné z největších civilizací v historii. Nesmrtelné civilizace starého Egypta. Na českém znění spolupracovali Petr Zvoníček, Tereza Zíková, Květa Smoláriková, Zbyšek Pantůček, Vilém Udatný, Zdeněk Mariška, Kamila Špráchalová, Zdeněk Hrubý, Babeta Čejková, Zuzana Trimlová, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2011.